Maja a kamarádka. Je, tamhle je moje kamarádka Monika. Už jsem jí neviděla 100 let. Ahoj, Moniko. Ahoj, Ájo. Jak se máš? Dobře. A ty? Já taky dobře. Tohle je můj syn Jakub. Je mu 7 let. Tohle je moje dcera Adélka. Je jí 5 let. A tady je další miminko. Je, gratuluju. A co byste chtěli, děti? Bratříčka nebo sestřičku? Já chci bratříčka. Budeme si hrát na kosmonauta. A já chci sestřičku. Budeme si hrát na princezny. To je těžké. Každý chce něco jiného. A co chce tatínek? Tatínek. Ten chce nové auto.